coming here this evening. Všem vám děkuji, že jste dnes večer přišli. And we want to begin with a traditional form of meditation. A na začátek chceme uvést tradiční formu meditace. But which may not be traditional to you. Možná to nebude tradiční pro vás. Because in the West, when people hear the word meditation, they think of something silent and inward. Protože na západě, když lidi slyší meditace, tak myslí, že je to něco potichu a něco vnitřního. But in India, that is not the only kind of meditation that is practiced. V Indii to není jediným způsobem, jak meditovat. Another very popular kind of meditation is called kirtan. Jiná velmi populární forma meditace se nazývá kirtan. And this involves singing and musical instruments. A to spočívá ve zpívání a hře na hudební nástroje. But not for entertainment. Ale ne pro zábavu. It is for raising the consciousness. Ale pro pozvednutí vědomí. Because music has a very powerful influence on the mind. Protože hudba má velice mocný vliv na mysl. Everyone knows that very well. To každý dobře ví. Music, it brings out our emotions. Hudba přináší vlastně ven naše pocity. So in India, a form of music called kirtan has been in practice for many thousands of years. A v Indii se praktikuje již mnoho tisíc let speciální forma hudby, které se říká kirtan. Which brings out transcendental emotions. A ta vlastně oživuje transcendentální emoce. By the word transcendental, I simply mean an experience which takes us out of this present plane of existence. A slovem transcendentální myslím zážitek, který nás odvádí z téhle úrovně naší běžné každodenní existence. Which we call material existence. Které říkáme hmotná existence. Because here on this plane we are relating with matter. Protože na této úrovni máme co dočinění s hmotou. And this is a technological institute. To je technologický institut. So you study our relationship with matter. Takže vy studujete náš vztah s hmotou. Now we don't have a problem with that. Tak s tím nemáme žádný problém. But we would like you to know that there are also planes of existence beyond the material plane. Ale taky bychom chtěli, abyste věděli, že existují jiné úrovně existence nad touto hmotnou úrovní. And just as here you're learning sciences concerned with matter. A stejně jako tady se učíte vědy, které se zabývají hmotou. So there's also a science concerned with spirit. Tak existuje také věda zabývající se duší. I think I should explain what I mean by the word science. A myslím, že bych měl vysvětlit, co myslím tím slovem věda. Sometimes in technical schools people object to my using this word. Někdy na technických školách mají lidé námitky proti tomu, že používám toto slovo. So I want to explain exactly what I mean by science. Takže vysvětlím, co tím přesně myslím. Science is a method. Věda je metoda. Which leads to a predictable result. Která vede k předvídatelnému výsledku. In science, if there's a certain set of controlled conditions, když je ve vědě daná určitá množina ovládaných podmínek, and certain steps are taken in the procedure, a podniknou se v daném procesu určité kroky, then if it is science, there will be a result that can be predicted. Tak pokud je to věda, přijde výsledek, který je možné předpovědět. So, does anyone here have an objection with that definition of science? Má někdo námitky tady proti té definici vědy? Okay, thank you. So, what I'm saying is that there is also within spiritual life a science that works exactly the same way. A já chci říct, že stejně taky v duchovním životě je věda, která funguje úplně stejně. There is a controlled set of circumstances. Že je daná určitá množina ovládaných podmínek. There are prescribed steps of operation. A jsou předepsané kroky, které se podnikají. And then there is a result which can be predicted.
Potom je také výsledek, který je možný předpovědět. So this meditational form, kirtan, is a very essential procedure in this spiritual science. A tato forma meditace, kirtan, je velice důležitou součástí této vědecké meditace. So I'm going to demonstrate this for just a few minutes. Takže několik minut to tady předvedu názorně. I'll be playing this instrument. It's called a harmonium. Tady ten nástroj se nazývá harmonium. We also have kartals. Tohle jsou kartály. These are hand cymbals from India. To jsou cymbálky z Indie. Nebo Normally we would have a drum too, called a mridanga. obvykle taky my máme ještě buben, kterému se říká mridanga. But in ecstasy, someone has forgotten to bring that. A dnes ho někdo v extázi zapomněl přivést. So anyway, you'll get a good enough idea from this. Ale i z tohohle si uděláte dobrou představu. Namao Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namao Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Shaminiti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvashesha Shunyavadi Vasyacha Deshatarine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvashesha Shunyavadi Vasyacha Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. What you have just heard, these words I was singing, are called mantras. Co jste právě slyšeli, ta slova, která jsem zpíval, tomu se říká mantry. So mantra is a spiritual sound. A mantra je duchovní zvuk. The word itself refers to the freeing of the mind. A to slovo samo se vztahuje na stav mysli. The word man is coming from manas, which means mind. Na osvobození mysli. Slovo man pochází z manas, což je mysl. And cha comes from trayate, or to deliver, to free. A tra je základem slova trayate, což znamená osvobodit. And particularly we were singing at the end the Hare Krishna Maha Mantra. A konkrétně na konci jsme zpívali Hare Krishna Maha Mantru, which is said in the Vedic scriptures to be the most powerful mantra, the most powerful sound to deliver the mind from illusion. která je ve védských písmech popsána jako nejmocnější mantra, nejmocnější zvuk pro vysvobození mysli z iluze. So this illusion, which our mind is sunk in, is what we'll be speaking of tonight. Tato iluze, ve které je naše mysl utopená, je téma, o kterém dnes večer budeme mluvit. The subject of our talk is the problem of good and evil. A námětem naší přednášky je problém dobra a zla. Now, this problem is very, very often said to be the major difficulty with religion in the world. A o tomto problému se říká, že je to vlastně nejtěžší věc v světových náboženstvích. Really, it is a difficulty in the Western world. A skutečně je to těžká věc v západním světě. But Western people tend to think that their view of the world explains everything. Ale lidé na západě si myslí, že jejich světový názor vysvětluje všechno. But actually, the Western view of the world does leave out quite a bit. Ale ve skutečnosti západní světový názor má nějaké nedostatky. But anyway, at least in the Western world, we're speaking of the Christian world especially, Europe and the Americas. A v západním světě, což mluvíme hlavně o Evropě a Amerikách, there has been a lot of debate for many centuries about the so-called problem of evil. A v tomto vlastně křesťanském světě se už po mnoha století vedly debaty o problému zla. And many theologians, doctors of the church, have come to admit that we really don't have an answer to this question. A mnoho teologů, církevních doktorů vlastně muselo přiznat, že nemáme na tenhle problém odpověď. And of course then the materialistic side, the atheistic side, or also scientific side, they say, well, this shows that the knowledge taught by the church is deficient. A potom ateisté, materialisté nebo také vědci vlastně to vzali tak, že tohle nám dokazuje, že to poznání, které dává církev, je nedostatečné. Their doctrine stumbles on this problem of evil.
že celá jejich doktrina se hroutí tady u toho problému zla. And therefore, this religion is simply blind faith. It really doesn't explain the deep and profound questions of life. A proto je náboženství vlastně jen slepá víra, která nevysvětluje hluboké otázky života. So, as a result, many people have lost their faith in religion due to this same problem of evil. A výsledkem bylo, že kvůli tomuto problému zla mnoho lidí ztratilo svou víru v náboženství. Now, what I'm going to do this evening is attempt to show you that this problem of evil arises from ignorance. A co dnes večer chci udělat, je, že vám ukážu, že tento problém zla pochází z nevědomosti. It's not a real problem at all. A ve skutečnosti to žádný problém není. So first I think I should explain the problem. Myslím, nejdřív bych měl ten problém vysvětlit. So the way it's usually formulated is that there are three statements which are presented. A způsob, jak se to obvykle formuluje, je ve 3 prohlášeních. And these three statements, they cannot all be true. Která nemohou být všechna pravdivá. And that is the problem. A to je právě ten problém. So the first statement is that God is good. Prvním prohlášením je, že Bůh je dobrý. Which is of course proclaimed in the scriptures. Což je samozřejmě hlásáno v písmech. The second statement is that God is all powerful. Druhé prohlášení, že Bůh je všemocný. And that's also in the scriptures. To je také uvedeno v písmech. The third statement is that there is evil. A třetí prohlášení, že existuje zlo. So immediately we come to a paradox. Tak i hned přicházíme k paradoxu. If God is all good, and if he is all powerful, then why is there evil? Pokud je Bůh všedobrý a všemocný, tak proč existuje zlo? So then there have been different ways of trying to solve this problem. Tak lidé se to snažili řešit různými způsoby. One way is to say God is very mysterious. A jedním způsobem je říct, že Bůh je velice tajemný. And we are not able to say why he has placed evil in the world. A my nedokážeme říct, proč dal zlo do tohoto světa. But he must have a good reason for it. Ale určitě k tomu měl dobrý důvod. Well, a lot of people are not very satisfied with that answer. A mnoho lidí tato odpověď příliš neuspokojuje. So others have tried to say that God is all good. A jiní se snaží říct, ano, Bůh je všedobrý, but he's not really all powerful. ale ne tak úplně všemocný. I mean, he's a nice guy. Tak on je jako pěkný He loves us all. a má nás všechny rád, But he just doesn't quite have everything under control. ale nemá všechno tak úplně pod svou kontrolou. And you can't really blame him. A nemůžeme ho za to vinit. I mean, the universe is a big place. Nakonec vesmír je velký. Imagine if you had to manage the universe. Představte si, kdybyste vy měli řídit vesmír. You think you'd do as good as God? Myslíte si, že byste to pořídili tak dobře jako Bůh? All right, so maybe this sounds a bit more reasonable. Tak tohle zní možná trochu rozuměj, But it certainly knocks down God quite a bit from his absolute throne, doesn't it? ale zároveň to snižuje Boha z jeho absolutního trůnu, že ano? And one starts to think, well, what is actually really the use of worshiping a God like that? Takže pak člověk začne uvažovat, k čemu vlastně je uctívat takového Boha, If he's not really in control, pokud nemá skutečnou vládu. then he probably really can't help me that much. Tak to vlastně znamená, že mě asi nemůže moc pomoct. The other thing you might want to think is that God is all powerful, but he's not all good. A nebo co si můžete taky myslet, že Bůh je všemocný, ale ne tak všedobrý. Now that's really a problem, A to je ale skutečný problém, because that means that God is some kind of dictator, and he really doesn't care about us that much. protože to znamená, že Bůh je nějaký diktátor, který vlastně si o nás tak moc nestará. And sometimes just for fun, he's crushing us like some big kid would step on ants. A někdy nás jen tak pro zábavu vlastně zničí, jako kdyby nějaké dítě
šlapalo na mravence. So if we accept this point of view, then that leaves us with even less a reason to worship God. Takže pokud přijmeme takový pohled, tak potom budeme mít ještě menší důvod uctívat Boha. So, these are the three statements which are said to lead to paradox. Takže to jsou 3 prohlášení, která vedou k paradoxu. Another way to look at the problem is to just ask, is evil in this world justified? A jiný způsob, jak se na ten problém dívat, je ptát se, je zlo v tomto světě oprávněné? This is a little bit simpler way of looking at the same problem. A to je trochu jednodušší způsob, jak se dívat na stejný problém. And when you do that, then you immediately see there are two tendencies in people. A když to děláte, tak hned uvidíte u lidí 2 tendence. There are those who say that evil is not justified. Někteří říkají, že zlo není oprávněné. And they will give so many examples. Dají mnoho příkladů. Sudden, cruel death of newborn children. Jako je náhlá, krutá smrt novorozených dětí. So they will say, what is the justification for that? Tak budou říkat, jak je tohle ospravedlněné. The newborn child is certainly innocent. To novorozené dítě bylo určitě nevinné. So why should she die in such a terrible way? Tak proč by mělo tak hrozným způsobem umřít? So then those who take this position that evil is not justifiable, then they tend to reject the idea of God. A ti, kdo zaujmou tohle stanovisko, že zlo je nelze ospravedlnit, tak mají tendence odmítat Boha. And it's a tendency, I'm not saying everyone does this, but it's a tendency to think that God is irrelevant, things are just out of control, and it's up to man to bring them under control and make the world good. Takže neříkám, že to všichni dělají, ale je taková tendence, že Bůh prakticky nemá tady význam, protože to nemá pod kontrolou a nakonec je to na lidech, aby to zase ovládli. The other tendency is of course to say that evil is justified in this world. A to druhou tendenci je říkat, že zlo je ospravedlnitelné v tomto světě. And religious people tend to take this position. A jako zbožně založení lidé mají sklony zaujmout takové postavení. Again, if you ask them, well, how is it justified? Then very often they're not so sure. Ale když se jich zeptáte, jak se to dá ospravedlnit, tak si většinou nejsou moc jistí. And they'll appeal to this mystery, the mystery of God we don't know. A většinou se odkazují jenom na tajemství, vlastně, jak je Bůh tajemný a my to nevíme. So now, this problem, as I've explained it so far, Tento problém, jak jsem to doposud vysvětlil, is a problem which is arising out of the Western conception of God and religion. Je problémem, který vzniká ze západního pojetí Boha a náboženství. There are some ideas that are behind this problem of evil. A že jsou určité myšlenky za tímto problémem zla, And we have to look at these ideas. na které se musíme podívat. These are particular Western conceptions. A to jsou speciální západní pojetí. One conception is that the person is the body. Jedním pojetím je, že osoba rovná se tělo. This is the orthodox position in the, we say, Judeo-Christian religious tradition. A to je ortodoxní stanovisko v židovsko-křesťanské tradici. It's been debated through the centuries. V průběhu staletí se o tom debatovalo. There were times when certain theologians were trying to put forward that actually the person is the soul. Byly doby, kdy se určití teologové snažili předkládat pojetí, že tou osobou je ve skutečnosti duše. And the body is only a temporary covering of the soul. A tělo je jenom dočasným obalem duše. But every time this sort of argument came up, Ale pokaždé, když takovéhle argumenty se objevily, it was rejected in the Christian religious tradition. tak byly v křesťanské náboženské tradici odmítnuty. There were different periods in history
when this question of what is the person was debated among theologians. Byla určitá období v dějinách, kdy se tato otázka, co je vlastně osoba, diskutovala mezi teology. And every time the materialistic position triumphed. Ale a pokaždé zvítězila vlastně materialistické stanovisko. By materialistic position, I mean the idea that while there may be a soul, they would accept that generally. All right, there's a soul, but the soul cannot exist without a body. A tím materialistickým stanoviskem míním to, že říkali, možná existuje duše, to bychom přijali, ale ta nemůže existovat bez těla. So there cannot be a person without a physical body. Takže nemůže existovat osoba bez fyzického těla. So then what happens when we die? A co se tedy děje, když umřeme? So the orthodox answer is that the soul goes to sleep, you might say. A ortodoxní odpověď je, že duše, kde můžeme říct, že jde spát. The body is placed in the ground. Tělo je pohřbeno do země. And then on the day of judgment, a v den posledního soudu, now they've been waiting for this day of judgment for quite some time. A na ten den už se docela dlouho čeká. It was supposed to be 100 years after Christ's birth. Mělo k tomu dojít 100 let po Kristově narození. But that year came and went, so then they moved it to 1000 years. A ten rok proběhl a nic se nestalo, takže to posunuli na 1000 let. That date came and went. So there have been various dates after that. Now the next one is the year 2000. There are many Christians who are expecting that will be the day of judgment. A potom i ten den proběhl a bylo dáno několik dalších datumů, ale všechny proběhly, nic se nestalo, takže dalším je rok 2000, který křesťané pokládají za rok posledního soudu. But anyway, on this day, the apocalypse, the trumpets will sound in the sky. A v tento den apokalypsy zazní na nebi trumpety. And all the graves will open. A všechny hroby se otevřou. And the bodies will come up out of the ground. A těla vstanou ze země. Now, what if the body was burned? A teď co, když bylo to tělo spáleno? What if the body was dug up by animals and eaten? A nebo co, když ho sežrala zvířata? The theologians had answers for this. Tak na to mají teologové taky odpověď. In any case, they said, there will still be the atoms of the body somewhere in the world. Říkají stejně, v každém případě někde ve světě budou atomy toho těla. And on that apocalyptic day, God will bring those atoms together and the body will be suddenly formed. A v ten apokalyptický den Bůh shromáždí ty atomy dohromady a zase se vytvoří podoba. And then God will judge the pious from the impious. A pak bude Bůh soudit, kdo byl zbožný a kdo bezbožný. And those who were good Christians, they will come to heaven. A dobří křesťané půjdou do nebe. And those who are too sinful, they will have to enter the lake of fire. A ti, kdo byli příliš hříšní, tak budou muset vstoupit do ohnivého jezera. End of story for them. A to je pro ně konec. Now, what about those who go to heaven? A question was raised. So people died at different ages. Some died at 90 years old, some died at 9 months old. A teď, když vyšli do nebe, tak se kladou otázky, co se s nimi děje, protože někteří zemřeli jako 90 letí, někteří jako 9měsíční. So will they go to heaven in those same bodies of those same ages? Tak půjdou do nebe v tělech právě takového věku. Saint Augustine, he suggested that everyone will get a body that's 30 years old. A svatý Augustin navrhoval, že každý bude mít tělo 30 let staré. And that will be their heavenly body. To bude jejich nebeské tělo. So now this conception that soul and physical body must be together to have a person is one of the very important sources of this problem of good and evil. A právě tohle pojetí, že aby mohla být osoba, musí být tělo, fyzické tělo a duše pohromadě, je právě jedním ze zdrojů toho problému zla. Because we perceive in this body duality.
že v tomto těle vnímáme dualitu. This is one of the essential teachings of the Bhagavad Gita, A to je vlastně základ učení Bhagavad Gita, jeden ze základů. which is the scripture that we follow in this Krishna consciousness movement. Bhagavad Gita je písmo, kterým se řídíme tady v hnutí pro vědomí Krišny. It's a 5,000-year-old Sanskrit text, To je 5000 let starý text sanskritu, spoken by Lord Krishna to Arjuna. který vyslovil pán Krišna Arjunovi. So one of the key principles of the philosophy in Bhagavad Gita A jedním z klíčových principů filozofie Bhagavad Gita is that, as it is stated, I'll quote the Sanskrit, Icha dvesha samutena dvanva mohena bharata, which means everyone in this world is born into the delusion of duality. A tak to byl verš sanskritu, kterým je řečeno, že každý v tomto světě se rodí do iluze nebo klamu, který pochází z duality. So when the soul accepts a physical body, then it is placed in duality. To znamená, jakmile duše přijme fyzické tělo, tak se dostává do problému duality. And that duality is, we're experiencing it all the time. A tato dualita je tady pořád, jak máme tu zkušenost. Heat and cold, Teplo a zima, happiness and distress, štěstí, neštěstí, honor and dishonor, a čest a neúcta, pleasure and pain, a radost a bolest, light and dark, světlo a tma, high and low, vysoko a nízko, and good and evil. a také dobro a zlo. So Bhagavad Gita says that all of these dualities exist because we have this physical body. A Bhagavad Gita říká, že všechny tyto duality existují proto, že máme fyzické tělo. Now, another key source of this problem of good and evil in Western theology A dalším klíčovým zdrojem problému dobra a zla v západní teologii is the idea that God created this world for us. je myšlenka nebo představa, že Bůh tento svět stvořil pro nás. That this world is supposed to be our happy home. A že tento svět má být naším šťastným domovem. Indeed, I mentioned this day of judgment, this apocalypse. A já jsem mluvil o tom dnu posledního soudu, o apokalypse. So there's the idea that the good Christians will be given the earth. Tak je taková myšlenka, že dobrým křesťanům bude dána země. An earth that has been transformed by God into heaven. A tu Bůh promění v nebe. So, if God has created this world for our happiness, Takže pokud Bůh stvořil tento svět pro naše štěstí, if human life is supposed to be like the Garden of Eden, a pokud ten lidský život má být jako v nebeské edenské zahradě, then of course evil is a problem. tak potom je samozřejmě zlo problémem. Where does it come from? Odkud pochází? Now in the Christian teaching, there's this idea of Adam and Eve. V křesťanské tradici je představa Adama a Evy. And they sinned and were cast out of the garden. A oni zhřešili a byli vyhoštěni ze zahrady. And all of their descendants after that had to suffer. A všichni jejich potomci potom museli trpět. So this leads us to the next problem, the next, or shall we say, source of this problem of evil. A to nás vede zase k dalšímu zdroji toho problému zla. Is the idea that with our birth, this is our beginning as living beings. A to je myšlenka, že když jsme se narodili, tak to je náš počátek jako lidských bytostí. You see, all of us were born into this confused world, Všichni jsme se narodili do tohoto zmateného světa, this world of duality, světa duality, good and evil, dobra a zla, pain and pleasure, bolesti a radosti, birth and death. narození a smrti. And if we ask why is this happening to us? A když se zeptáme, proč se mně tohle děje, Then from the Western religious doctrine we're told tak podle západní náboženské doktriny nám bude řečeno, that your very ancient forefathers and
forefather and foremother, Adam and Eve, sinned. Že vaši dávní předkové Adama a Eva zhřešili. And that's why you have to suffer now. A proto teď musíte trpět. Well, we may have a problem with this answer. Tak taková odpověď se nám možná nemusí líbit. Why? Because what they did, I have to suffer now. Proč já teď musím trpět za to, co oni udělali? And then we ask, what kind of God is this? A potom se ptáme, co je to za Boha. And so then this is again the problem of evil. A je to zase problém zla. So this problem of evil is very much linked to this conception that my birth is my entrance into existence. A problém zla se právě pojí s tímhle pojetím, že moje zrození je vlastně můj vstup do existence, můj začátek existence. That I didn't exist before. Předtím jsem neexistoval. So these 2 points, that God created this world as a paradise for man, that was his original intention. Takže tyto 2 body, že Bůh stvořil svět jako ráj pro lidi, že to bylo jeho záměrem. And that man comes into existence with his birth and never existed before. A že člověk vzniká svým narozením a nikdy předtím neexistoval. Both of these points are completely contradicted in the Vedic religious tradition, scriptural tradition of India. Tak ve védské duchovní tradici z Indie jsou právě tyto 2 body úplně vyvráceny. According to that tradition, what is this world? Podle této tradice, čím je tento svět? It is a world of maya, illusion. Je to svět máji neboli iluze. And according to the Bhagavad Gita, we are in essence spiritual beings. A my jsme podle Bhagavad Gity svou podstatou duchovní bytosti. That is our real self. To je naše skutečné vlastní já. And as spiritual beings we are eternal. A jakožto duchovní bytosti jsme věční. Eternal means we have no beginning and no end. A to znamená, že nemáme ani začátek, ani konec. But the body, and we take endless bodies, the physical body has beginning and end. Ale fyzické tělo, kterých přijímáme nekonečně mnoho, tak to má svůj začátek a konec. And how the soul is moving from body to body, it depends on karma. A jak se duše visí na karmě. Karma, simple translation, action and reaction. A jednoduchým překladem slova karma je akce a reakce. Which I think those who are going to this school know that that's a fundamental physical law. A tak myslím, vy, kdo jste chodili do školy, tak to je základní fyzikální zákon. So the Bhagavad Gita says this law of action and reaction applies also to human behavior. A Bhagavad Gita říká, že zákon akce a reakce se týká také lidského chování. So our birth in this world is not our first. Takže naše zrození do tohoto světa není prvním zrozením. And the condition that we have been born into is the result of previous karma. A podmínky, do kterých jsme se narodili, jsou výsledkem naší dřívější karmy. But this world is a world of maya, illusion. Ale tento svět je světem máji neboli iluze. So now, how to understand this? A jak tohle chápat? Lord Krishna in Bhagavad Gita says that actually all of these souls are never separate from him. Pán Krishna říká v Bhagavad Gita, že všechny duše od něj nikdy nejsou oddělené. He is the supreme spiritual being. On je nejvyšší duchovní bytost. And every soul is part and particle of his spiritual nature. A každá duše je částečkou jeho duchovní povahy, přirozenosti. But we've fallen into illusion, forgetfulness of that. Ale my jsme poklesli do iluze, neboli zapomnění na tuto skutečnost. So I want to give you a little example Tak vám chci dát malý příklad, to help you understand this point. abych vám pomohl tento bod pochopit. I want you to imagine a mother and her little child, not more than 1 or 2 years old. A představte si matku a malé dítě, ne víc jak 1 nebo 2 roky staré. And it's a warm summer night, clear sky. A je horká letní noc, jasné nebe. And a mother is taking her child out on the balcony to see the night sky. A matka bere to dítě ven na balkon, aby se podívalo na noční nebe. So the little child is looking at the sky and sees the full moon.
A to dítě se dívá na nebe a vidí tam úplněk. And the child is fascinated with this sight. A je tím pohledem fascinované. So she reaches out to the moon. Tak natahuje k měsíci ruce. She's in the mother's arms, but she's reaching for the moon. Je v náručí své matky, ale natahuje se po měsíci. And she closes her hands, but she's not able to grasp the moon. A prostě snaží se ho chytit do rukou, ale nemůže se mu to podařit. And so she begins to cry. Tak začne brečet. And so mother, of course, loves the little girl very much and says, don't cry. A matka tu svou dcerušku má velice ráda, tak říká, už nebreč. And she reaches into her pocket and takes out one of these little round cosmetic mirrors. No a šáhne si do kapsy a vytáhne takové malé kosmetické zrcátko. And places it in the child's hand. Dá to tomu dítěti do ruky. And then she helps guide the hand so that the reflection of the moon is captured within the mirror. Potom mu pomáhá tak hýbat rukou, aby se měsíc odrážel v tom zrcátku. So now the child becomes happy. A teď je dítě šťastné. I have the moon in my hand. Konečně mám měsíc v ruce. And she's totally fascinated by this. A úplně jí to fascinuje. So in her fascination, looking at the moon in the reflection of the mirror, she forgets all about mother, she forgets even about herself. A jak takhle fascinovaně kouká na měsíc v tom zrcátku, tak zapomene na matku i na sebe samotnou. This is what we mean by Maya. Tak to je, co myslíme, mája. The fact is that the girl is in mother's arms. Skutečnost je taková, že ta holčička je v náručí své mámy. And mother loves this girl. A ta má svou dcerku ráda. And that's even why mother has given the mirror, out of love. Proto taky z lásky dala to zrcátko. But the girl's mind has been drawn into illusion. Ale mysl té holčičky byla vtažena do iluze. She is fascinated with the false perception that she's holding the moon in her hand. Ona je fascinovaná tím falešným věmem, že drží měsíc v ruce. So similarly, although we are all ever part and parcel of Krishna's transcendental self, Stejně tak my jsme všichni věčně částí Krishnova transcendentálního vlastního já. and God always loves us, A Bůh nás má vždycky rád. we are always spiritual, we are never material, My jsme vždycky duchovní, nikdy nejsme hmotní. still we have developed a childish desire to be God ourselves, Tak jsme vyvinuli tu dětinskou touhu být sami Bůh, to be the Lord of this world. být pánem tohoto světa. And that is the root of Maya, A to je základ máji. you see. And the Maya is that I'm accepting this physical body as myself. A mája znamená, že tohle fyzické tělo pokládám za sebe samotného. And I'm accepting all the perceptions that are flooding in through the senses of this body as being my realm. A všechny věmy, které zaplavují smysly mého těla, pokládám za svou oblast. You see, all of this is my world. Tohle to všechno je můj svět. And my purpose here is to enjoy and to control. A co tady mám dělat, je užívat si a vládnout tomu. And to experience myself as being a king or a very wise philosopher A sám zažívat, že jsem král nebo velice moudrý filozof. or God's gift to women, the most handsome, dashing lover, A nebo Bohem obdařená žena, velice nádherná milovnice. or if I'm a woman, I want to become Miss Universe, A nebo chci být miss vesmíru. or whatever. Nebo cokoliv. Everybody has their plans. Každý má svoje plány. But all of this is just a big dream, Ale to je jenom jeden velký sen. you see. And so we go on through life trying to realize our dreams. A my jdeme životem a snažíme se realizovat svoje sny. And it's all just a pose. It's all just a silly drama. A to všechno je jenom póza, jenom takové hloupé drama. It's not real. Není to skutečnost. Bhagavad Gita defines reality as that which is eternal. Bhagavad Gita definuje realitu jako to, co je věčné. So this show that we're experiencing now will pass away in time. It's passing away right now, instant by instant.
A tohle show, které vidíme kolem sebe, tak to časem zmizí, prostě to mizí každým okamžikem. But the sense of I, of the self, is ever present. Ale ten pocit já, to moje vlastní já, to je pořád tady. I can remember what I was doing 10, 20, 30 years ago. Já si vzpomínám, co jsem dělal před 10, 20, 30 lety. I can remember when I was a child. Vzpomínám si, když jsem byl dítě. My body was completely different. Tak moje tělo bylo úplně jiné. You see, this is already, you want proof of reincarnation. Don't even have to talk about other lives. We can talk about this life. A už tohle ani nemusíme mluvit o jiných životech. Pokud chcete důkaz reinkarnace, tak stačí mluvit o tomto životě. If any of you have a photograph of yourself when you were a small boy or girl, Jestli někdo z vás má fotku, jak jste vypadali jako malý chlapec nebo holčička, take a look at it. podívejte se na to. That's a different body. To je jiné tělo. Even as I've heard it said, science will say that every 7 years all the matter in this physical body is exchanged. Dokonce jsem slyšel, že vědecké tvrzení, že každých 7 let se vymění veškerá hmota, která je v tomto těle. Which means each 7 years there's not one atom in this body that was there 7 years before. To znamená, vždycky po 7 letech už není jediný atom v tomto těle, který tam byl minulých před 7 lety. So if that's not reincarnation, then I don't know what it is. A jestli to není reinkarnace, tak nevím, co to je. It's happening right now. A to se děje právě teď. So we are reincarnating. We are taking bodies one after the other. Takže my reinkarnujeme, měníme těla jedno za druhým. So the bodies are coming and going in time, A těla přicházejí a odcházejí s časem, but we, the self, the soul, are remaining the same. ale my, jakožto duše nebo vlastní já, zůstáváme pořád stejní. We remember these bodies. My si na ta těla pamatujeme. So the Bhagavad Gita says, then just as we're changing bodies in this one life, then we're accepting different bodies, life after life. Bhagavad Gita říká, že jak měníme těla v tomto jednom životě, tak měníme těla život za životem. Some people say, well, I don't remember that. A někdo řekne, já si na to ale nepamatuju. I don't remember having been in a different body in a different lifetime. Já si nespomínám, že bych byl v jiném životě, v jiném těle. This is an extremely weak argument. Ale to je velice slabý argument. There are many things you don't remember. Je tolik věcí, na které si nepamatujete. Does it mean they didn't happen? Znamená to, že se nestaly. You don't remember you were within the womb of your mother, Taky si nepamatujete, když jste byli v lůně své matky. so does that mean you weren't there? Znamená to, že jste tam nebyli. Mother might have found you under a cabbage. Že vás matka našla. Zelí, aha. No. There are many things in life we have forgotten. Takže je mnoho věcí v životě, které jsme zapomněli. And certainly is to be expected that we forget previous lifetimes. Takže se dá očekávat, že zapomínáme svoje minulé životy. Because the shock of death is very, very severe. Vzhledem k tomu, že šok ze smrti je velice těžký And the shock of birth is also very severe. a šok z narození je také velice těžký. And there's also a reason why we forget. Actually, it's our desire too. A je také důvod, proč zapomínáme, protože je to naše touha. Because we're moving from body to body by a strong desire, which Bhagavad Gita calls kam. Kam in Sanskrit means lust. So we have a very, very strong desire to enjoy this material world. Protože my se stěhujeme z jednoho těla do druhého puzení silnou touhou, která je v Bhagavad Gita nazvána slovem káma, což znamená chtíč, a to je touha užívat si tento svět. So with every new birth, we are granted, for the most part, a blank slate. A takže s každým novým narozením je nám většinou dána prostě jako čistá tabule. All of the memories of past lives are submerged into the deep, deep subconscious. A všechny vzpomínky z minulých životů jsou ponořeny v hlubokém podvědomí. Because it wouldn't be very much fun, Takže by to nebylo moc legrace. to be born in this world. You want to have a good time here. Narodit se v tomto světě a chceme se tady dobře bavit. But you remember how in your last life you got sick and died of some terrible disease.
Ale budete si pamatovat, jak v minulém životě jste onemocněli a zemřeli na nějakou hroznou chorobu. Or some other life you were murdered. Nebo v jiném životě vás Or někdo some other zavraždil. life you were eaten by a shark. Nebo jindy vás sežral žralok. All of these terrible things happened in previous lives. A všechny takové hrozné věci se staly v minulých životech. And now it's okay. I'm here again. I'm going to enjoy myself. A teďka, no, konečně jsem zase tady a budu si užívat. Well, if you are haunted by all these memories, you might have a problem. Ale pokud vás budou pronásledovat všechny ty vzpomínky, tak budete mít problém. So just like, again, we can see studying people's behavior in this life. A můžeme vidět už ze života lidí v tomto životě. Someone who has terrible experiences even in this one life Když má někdo hrozné zážitky už jenom v tomto jednom životě, tries to forget them. tak se na ně snaží zapomenout. That's why people become alcoholics. Proto se z lidí stávají alkoholici. On the one side, they're trying to have a good time by drinking. Na jedné straně se snaží dobře se bavit, když budou pít. They really don't know how else to have a good time because everything else they tried failed. Protože nevědí dost dobře, jak by si mohli užívat jinak, všechno, co zkusili, tak se nepovedlo. So they're trying to have a good time, but also they're trying to forget all their problems. To znamená, snaží se, aby se bavili a zároveň, aby zapomněli na své problémy. See, someone had a terrible marriage, it fell apart, Někdo měl hrozné manželství, které se rozpadlo, such bad memories. má na to špatné vzpomínky, So drink, and then they're forgotten for another night. tak pije a potom zase na další noc na to zapomene. And for a few hours one feels better. A pár hodin se cítí líp. Of course, he's falling on his face in the street, but he feels better. Se padá na ulici na pusu, ale cítí se líp. So we see how people, in order to try to be happy, they have to forget the bad memories. Takže vidíme, když se lidé snaží být šťastní, tak musí zapomínat na špatné vzpomínky. So life after life, we're given that chance. These memories are submerged. A my život za životem dostáváme takovou příležitost, že ty vzpomínky jsou ponořeny, utopeny. Of course, for some people, especially children, soon after they're born, up till age 5, it's been shown, some people do remember their past lives. I když někteří lidé si na svoje minulé životy vzpomínají, zvlášť děti do 5 let se ukázaly takové případy. So this evidence is there too, but I'm not going to put so much importance on that. Takže takové důkazy jsou tady také, ale tomu bych nepřikládal takovou důležitost. Anyway, the focus of our talk is the problem of good and evil. Takže my se tady zaměřujeme na problém dobra a zla. So the Vedic answer is that good and evil are a duality, To znamená, védská odpověď je, že dobro a zlo je dualita, which is not actually real in the ultimate sense. která z konečného hlediska není skutečná. It is arising because our desires are focused on this material world. Vzniká proto, že naše touhy se zaměřují, jsou zaměřeny na tento hmotný svět. And due to this, we have forgotten our real shelter, the real relationship A kvůli tomu jsme zapomněli na naše skutečné útočiště a skutečný vztah with God, with Krishna. s Bohem, s Krišnou. Exactly, remember the example of the child in the mother's arms with the mirror. Jako si vzpomeňte na ten příklad dítěte v náručí matky, které drží zrcátko. You can imagine child is having a good time holding the mirror, catching the moon, but because she's a little clumsy, then the mirror drops and breaks, and then the child starts to cry. So she goes from happiness to distress. But this is all a state of forgetfulness. Takže si představte, to dítě se baví, protože chytá si do toho zrcátka měsíc, ale potom mu to zrcátko spadne, rozbije se a zase začne brečet. To znamená, střídá se štěstí, neštěstí. The fact is that the child is in the mother's arms. Mother loves her, and everything's all right. A to znamená, to dítě, a skutečnost je taková, že to dítě je v náručí své matky, která ho má ráda a všechno je v pořádku. And the real relationship of happiness is with the mother, not with this mirror. A to skutečné štěstí má ve vztahu se svou matkou a ne s tím zrcátkem. So this is a very good analogy for understanding our position. To je dobrá analogie, abychom pochopili naši pozici. That the real relationship, the real happiness or good that we are looking for in life is with us at all times. The real happiness
Skutečné štěstí a skutečný vztah, the real good, skutečné dobro is with us at all times. je pořád s námi. We are eternal spirit. My jsme věčné duše. And we are never separate from the supreme spirit, God or Krishna. A nikdy nejsme odděleni od nejvyšší duše, od Boha neboli Krišny. But we've let our desires, and desire is a symptom of the soul, just like light is the symptom of a light bulb. A my necháváme svoje touhy, které jsou příznakem duše, tak jako je světlo příznakem žárovky. So we've let our desires wander off with our minds into illusion. Tak necháváme svoje touhy, aby je mysl unášela do iluze. So this process I was demonstrating in the beginning, kirtan, A tento proces, který jsme tady předváděli na začátku, kirtan, is a very simple form of meditation with music and mantras. je jednoduchá forma meditace s hudbou a mantrami. Is a very essential method of bringing the consciousness and the desires back, you can say back online, back on the right track. A tak to je velice dobrá metoda pro to, jak přivést vědomí zase do jeho správného postavení. And so by this process of mantra meditation, then the original spiritual bliss of the soul and the soul's relationship with God become again apparent. A tímto procesem meditace s mantrou se projeví zase původní blaženost duše a její vztah s Bohem. And when one tastes this happiness, then all of the attractions of the material world become very dull and uninteresting. A pokud někdo vychutnává toto štěstí a tento vztah, tak všechno, co může být přitažlivé v hmotném světě, se stává úplně nezajímavým a prakticky nanicovatým. So in this way one automatically becomes a good person in the usual moral sense. No a také se zároveň ten člověk stává dobrou osobou z obvyklého morálního hlediska. People become bad, and when I use these words, you have to imagine in your mind these, what do you call them? Apostrophes? Good and bad. A zároveň jiné osoby mohou být špatné, a pokud teď mluvím o tom dobrý a špatný, tak to říkám jakoby v úvozovkách. So people become bad because their desires are too much caught up in this temporary world. Tak lidé se stávají špatnými, protože jejich touhy jsou příliš upoutány tady k hmotnému světu. And they pursue dreams, taking these dreams seriously. A oni se honí za sny, které berou vážně. And trying to realize these dreams, they hurt other people, they commit sins. A když se snaží tyto sny realizovat, tak ubližují druhým a páchají hříchy. And they get entangled in this, I explained, this law of karma. A zaplétají se do toho zákona karmy, o kterém jsme mluvili. See, law of karma, we can explain it in this way. If you disturb someone else's dream, A zákon karmy můžeme vysvětlit tak, že pokud někomu narušujete jeho sen, you give him a bad dream, tak tím jemu způsobujete špatný sen, then you're going to have to suffer a bad dream yourself. tak vy potom budete muset sami zažívat špatný sen. And in this way we go on, life after life, endlessly going through good dreams, bad dreams, good dreams, like that. A takhle pokračujeme život za životem bez konce, procházíme špatnými a dobrými sny. So the message of the Vedic scriptures is that we should wake up from this dream. A poselstvím védských písem je, že bychom se z tohoto snu měli probudit. There's a statement, famous statement from the Upanishads. V Upanishadách je slavný výrok Tamasi mam jyotirgama, which means in Sanskrit, come out of the darkness into the light. A to v sanskritu znamená výjdi ze tmy na světlo. When one is in darkness, then this duality becomes apparent. A když je někdo ve tmě, tak je pro něj velice výrazná ta dualita. You see? But when our consciousness is flooded with light, then we see this world for what it really is. Ale když je naše vědomí zaplavené světlem, tak vidíme tento svět skutečně takový, jaký je. It is just a swirling mass of images which are coming and going in time. A to je jenom taková změť různých věmů, představ, které přicházejí a odcházejí s časem. A vast
cosmic kaleidoscope, you might say. Velký vesmírný kaleidoskop. And I'm eternal. A já jsem věčný. Everything that's happening in this cosmos is temporary. A všechno, co se děje v tomto vesmíru, je dočasné. So there's nothing here that is going to actually make me happy. Takže tady není nic, co by mě udělalo skutečně šťastný. As soon as I claim something, oh, this is mine, it will make me happy, it fades away in time. Jakmile si něco přivlastňuji, tohle je moje a z toho budu šťastný, tak to časem zase zanikne. And this is the source of the so-called evil. A to je zdroj toho takzvaného zla. It's our own foolishness. To je naše vlastní hloupost. So therefore the Vedas say, wake up, spirit soul. A proto Védy říkají, probuď se duše. Stop sleeping in this swirling dream. A přestaň spát tady v tom mihotavém snu. Realize who you really are. A uvědomte si, kdo skutečně jsme. And enter that relationship that will really give you happiness. A vstupte do toho vztahu, který vám dá skutečné štěstí. You are eternal and there is a supreme eternal. Vy jste věčný a existuje nejvyšší věčný. This is another statement from the Vedas. Nityo nityanam chaitanas chaitanam eko bahanam yo vidati kaman. That this world is full of eternal souls. To je zase další tvrzení Véd, že tento svět je plný věčných duší, But there is one supreme eternal being. ale existuje jedna svrchovaná nejvyšší věčná bytost. Everyone has their consciousness, Každý má svoje vědomí, chaitana, but chaitananam, there is one supreme consciousness. ale existuje jedno svrchované nejvyšší vědomí. So yovidati kaman means that if we come to that supreme soul, supreme consciousness, there we will find all our desires are satisfied. A dále ten verš říká, že pokud přijdeme k tomu nejvyššímu vědomí, nejvyššímu vlastnímu já, tak budou všechny naše touhy splněné. And there we will realize that there actually is no problem of good and evil. A pak si uvědomíme, že vlastně žádný problém dobrá a zla neexistuje. That belongs to the dream of this world. To jenom patří do snu tohoto světa. And the answer is just wake up. A odpověď je jenom se probuďte. So I want to end my talk here. Tak tady bych skončil svou přednášku. I thank you very much for your kind attention. Mnohokrát vám děkuji za pozornost. And if you have any questions, please ask them. I'd be very happy to answer any inquiries into this subject matter. A pokud máte nějaké otázky, tak se prosím vás teď zeptejte a velice rád odpovím na takové dotazy. Well, I gave the example of the child and the mirror. Tak dával jsem příklad toho dítěte a zrcátka. So the material world is actually created by our own desire. A hmotný svět je stvořený naší vlastní touhou. Krishna has no need for it. Krishna ho nepotřebuje. But it is something in a particular state of our development that we decided we need to go through. Ale je to něco, pro co jsme se v určitém stádiu našeho vývoje rozhodli, že tím musíme projít. So, as far as the world being bad, you see, that is also part of the illusion. Co se týče toho, že tenhle svět je špatný, to je také část iluze. You see, the world is maya, the world is illusion. Ten svět je mája, je iluze. And good and bad are the duality within this illusion. A dobro a zlo je dualita v této iluzi. The world is not really bad. Svět není ve skutečnosti špatný. It's maya, that's all. Jenom to je mája, to je všechno. Just like you may have a dream that you're being eaten by a tiger. Jako můžeme mít sen, že nás žere tygr. And that's what we call a bad dream. Tak tomu řekneme, že to je špatný sen. And when you're having that dream, your heart is beating fast. A když máte ten sen, tak vám srdce tluče. And you're sweating and you're moaning. A potíte se a křičíte ze spaní. It's horrible. A je to hrozné. But when you wake up, Ale když se probudíte, you laugh. tak se smějete.
There's no tiger. Tady žádný tygr není. And then you go about your business. A pak jdete dělat svou práci. You see. So when we're in the dream, we think, oh yes, it's so bad. Ale když jsme v tom snu, tak si myslíme, to je špatné. But when you wake up, you just laugh. A když se probudíte, jenom se smějete. So that's the actual answer. We need to wake up. Tak to je ta skutečná odpověď. Potřebujeme se probudit. You see, this problem of good and evil is a problem of taking this dream too damn seriously. That's the problem. Takže celý ten problém dobrá a zla je, že bereme tenhle sen příliš vážně. No, you exist. Even if you dream, that means you exist. There has to be someone who's watching the dream. Existujete, protože i když máte sen, tak musí někdo existovat, kdo ten sen vidí. You see, in any illusion or hallucination, there must be a reality somewhere. Že u každé iluze, halucinace někde musí být nějaká realita. I like to give this example, counterfeit money. False money. Já jako mám oblíbený příklad falešných peněz. So someone has a printing press in their basement and they're printing up 100 korun notes. Že někdo má ve sklepě svou tiskárnu a tiskne si tam 100 koruny. So these notes are illusion, they're maya. A ty bankovky jsou mája, jsou iluze. But he's going to the market and he's spending them. Ale on jde na trh, tam je utrácí. Why are people accepting these illusory 100 crown notes? A proč lidi přijímají tyhle iluzorní 100 koruny? Because they look real. Protože oni vypadají skutečné. So an illusion is always in reference to reality. Takže iluze má vždycky nějaký vztah s realitou. Otherwise it couldn't be an illusion. Jinak by to nemohla být iluze. You know, let's say someone says, oh, I'm going to print up some money, but he prints up some money that doesn't exist anywhere in the world. He calls them, you know, snackles. And he prints up 100 snackle notes. Jako někdo si řekne, že vytiskne nějaké peníze, které nikde na světě neexistují a nazve je nevím, šnekovky. A bude tisknout takové šnekovky. And then he goes to the market and tries, no one will accept them. What is this? Get out of here. A pak s nima přijde na trh a bude je tam nabízet, ale nikdo si to od něj nevezme. So for an illusion to exist, it has to look like a reality. Takže aby iluze existovala, musí vypadat jako skutečnost. Yes. How do I know what is illusion and what is reality? You have to know who you are. Tak musíš vědět, kdo jsi. You see. When you know who you are, then you'll know the difference between illusion and reality. Když víte, kdo jste, tak potom víte ten rozdíl mezi iluzí a realitou. So the Bhagavad Gita says we are all eternal spiritual beings. A Bhagavad Gita říká, že jsme všichni věčné duchovní bytosti. And the illusion is that we are thinking, I am the body. A iluze je, že si myslíme, já jsem toto tělo. And that's the beginning of all of our problems. A to je začátek všech našich problémů. So we have to wake up that this is a very deep illusion. It's not something you can just like that snap out of. A takže se musíme probudit a je to velice hluboká iluze, ze které se nedostaneme jen tak. That's why in India there is this a very, very vast, I said science, it's a very, very vast science of spiritual consciousness which is there to help us wake up from this illusion. A proto je v Indii tahle ta rozsáhlá věda týkající se duchovního vědomí, která nám pomáhá probudit se z iluze. Okay? Yes. We are forgetting bad experiences, but why don't we remember good ones? We can remember Krishna and return to him more quickly. Well, good and bad are two sides of the same coin. Dobro a zlo jsou dvě strany jedné mince. You see, you cannot really separate I'm speaking of course material experiences, you cannot really separate material good from material bad. No a teď, když mluvím o hmotných zážitcích, tak nemůžete dost dobře rozdělit dobré od špatných. For example, usually in people's lives, their happiest time is in their youth.
Jako obvykle lidé mají nejlepší léta ve svém mládí. We have so many good memories from when we were 18, 19, 20, like that. A máme mnoho pěkných vzpomínek, když nám bylo 18, 19, 20. But then we get older. Ale potom zestárneme. Now you can't separate your youth from the rest of your life. A nemůžete oddělit svoje mládí od zbytku života. Because it's all this part of the development of this one body that we have. To je součást vývinu tohoto jednoho těla, které máme. Therefore, there's this saying. I recently came across this. I thought it was a very wise saying.